Ahoj, tady Deus, já vás vítám u další epizody, kde hrajeme za Morský kalifát. V minulých epizodách jsme válčíme s Benátskou republikou, ten menší cliffhanger tady na tu bitvičku. A takový menší info, pokud vás zajímá, díváte se, zajímá vás víc ta východořímská kampaň Attilovi. To teď chvíli nebude. Pravdě jsem přeatilovaný. A právě tolik nebaví, jo, ale prostě přiznal, bych řekl, že tady to je mnohem lepší. A mě jako nebaví, abych se vám přiznal, prostě nemám jeden z nejrychlejších kompíků. A prostě mě nebaví 3 minuty čekat, než se mi načte bitva, že to prostě jako vy to sice nevidíte, protože myslím, že jsem začal jakoby to... Ježiš, to je vlastně tohle... já jsem to začal, že jo, samozřejmě vystříhávat. Vystříhávat, no. Prostě vypauzovávat, to bych si říkal, že... Tak. Jsem akorát dotočil. Teď jsem byl v Italii a trošičku, jsem trošičku, je to zase nezvyk. Je to trošičku poničený ta armáda, ale... Jo, někdo mi tam psal, že nechávám střelce moc často jakoby na pospach s tí. Abych se přiznal, já se snažím vždycky stáhnout, ale jak se to třeba děje víc najednou, tak prostě to člověk přehlídne. Takže, vypadá to, že... A? Nelíbí se mi, že budu mít kopec, ale tím asi nic neudělám. Někdo máme odklan? Nepak budem... Já nevím, jak slyšíte zvuk, takže... To je generál. Tak. Tak už máme, když se podívá zblízka. Ale trošičku nevýhoda, že do kopce zrovna, ale... Our men have slain the infidel general. Victory is well within our grasp. I, my foe, will surely see this and lose heart. Enemy general is dead? Haha! What was the end, Capitan? Thank you.
se tady činil, co to tam má? Stihnout. Tak počkat. Bank rozbor. Our four fights with horns made of clay. We are winning the battle. Přestaň. Our enemy flees before us like a herd of goats. Drive them from the battle. Musí to být 85%. They're out. Sam. Kolik? 85, nádhera. Když si příště rozmyslím, můžu hlásit válku. A už asi příště žádný nebude, jo, ale... A zase jsem se napadl, kolik jsem začal natáčet. Tak dále. Tak. Co se flákáš, tady nemáš. Co děláš? No. Myslím, že můžeme ukončit. Takže my jsme přišli 86, tím bylo 101. Rendifier. Enemiesky, takže jsme něco... Ne, co to... Uby. Tak jako byla to jednoduchá bitva, přiznávám. Právě já už jsem jakoby uvažoval, že to byla možná chyba, že jsem to začal na médium. Ale že se možná pro vaši, aby vás to víc bavilo, tak jsem to možná měl dát třeba na... Na hard, jo, na very hard asi těžko. Alhamdulillah, we have prevailed. Co? Nic jsem dostal. Ani command. Ty hovada. Infidels to kill Sultan. As my Sultan wills. Co pak dojdeš, až nedojdeš? Aha, si nechám tady. Tak. Víte, že vůbec si nepamatuju, kde jsme minule skončili. Něco stavím, koukám. Nevím, co tu asi nějaký lepší armor nejspíš, ale... Proč ne? Bohužel nic benátskýho tady není. Ne, jako, no, ta válka už pro mě nemá smysl, protože když se podíváte, oni mají další území, nejspíš tohle. To bude jich a pak nejspíš... Ale Sicílie, tak asi ne. Mají už poslední území, tak jako je mi to fakt jedno. Tak.
stavění. Takže máme docela dost penízků, takže... Já potřebuju... Pak musíme zaměřit na ekonomický budovy, když budeme se stavět. Vermont, Angers... A, proč ne. Chvíli to zvedne, takže všude stavíme. Já jako nevěřím Francouzům, jo, abych se přiznal. Ale zase, oni jsou spojenci Leonu. Když bych jim vyhlásil válku, tak Leon by udělal, ne, já už s tebou kamarád nebudu. A já bych tady pak dostal na prdílku. A nikdo nechce dostávat na prdílku. Já pokud nejste M-ko, no. Pokud nevíte, co znamená M-ko, tak ještě nejste dost starý. Nejspíš. Tak, když možná neměl toho imáma jsem tam přesunul předtím, a možná, že jsem ho tam dal, to, co je vyprovokoval. 30, až budeme mít kolem 45, 47, 48, tak se asi na ten Leon. Jo. A když budeme mít dost peněz, tak nám si cíl je určitě odprodá Tunis. Jsou to naši spojenci, takže nebudeme, no možná kdybych měl diplomata tady, tak... 90%. No, oni se jmenují docela dost, ale co jsem koukal, tak to je prostě jízda, no, prostě zpěrnuloše, to je prostě... Zase jedno se to jednoduše se to nechá porazit, může to nějaký lodstvo, ale myslím, že už nám nic nehrozí teďko. Já myslím, že můžeme dát další tah, akorát tady zbytečně kecám do prázdna. No, je škoda, že ty armády tady mám takhle nakůže na prázdno. No, jedno místo. No, tohle. Co je lepší, to je 3-9, no, tak mám sice dva tahy, ale... Nic nám nic nehrozí, jízda, jízda určitě, dáme tohle. A měl bych to rekrutovat, tě, se mi to vymstí. To je jedno z našich profesionálnějších těch, musím dát, kolik to je. Třeba jeden tah? Jeden? Ty vole, 6. Má tohle určitě. A nic, jdeme další tah, jak to na tom mluvím s penězma. 7, 31, 24 tisíc. Jako pochybuji, že s námi křesťani vydrží dlouho a být spojenci, jo, ale potom co tady provádíme i ostatním křesťanským frakcím, jo, ale... Mu bychom mohli jakoby uplatit z toho, ne uplatit, jako dát mu platek papeži, ale dát mu nějaký dárek, třeba 2-3 tisíce a to by mohlo zlepšit náladu. Nejhorší bude, když nám, když na nás bude vyhlášena křížová výprava, to budeme v prdeli, a to doslova. Nejenže půjdu za cílovým městem, no, jakože, nevím, že by třeba, že dobývat Angers, jo, tak oni by všechno po cestě by dobili plus ještě další, jo. No, navíc armáda zadarmo, že jo. Jako džihad bych mohl možná vyhlásit někdy. No, taková srčka, vejde, ne. Master Experience, takže už máme Mission. Jako máme zabít? Proč máme zabíjet, prosím to? Jako tam hitrané.
some military units. Nevím, riskovat, to je papežská armáda, ale budu riskovat válku. Ale žije. Tak. Jo, jo, jo. Tak dáme celé. Co to bylo? Tady dáme. Jsme vydělali nic. To je. 30. Kolik? 80. 8. To mám podle ceny, já mám to. Shit. Bohle. Barcelona. 12. Pamplona. Co tu bylo? To je... A, víš, nejde dost tak málo. Dvě stovky. To je více než obchod pomalu. Máme vedle. A Leon. Leon. To já říkám, že nebudu stavit vojenský budovy, jo. Zvlášť tady to už je skoro na hranicích, takže... Tak jo, Vardikla, Norway, Scotland. Jsme vojenský druhý za Fatimi, to je Egypt. Finančně devátý, no a jinak jedničky. Jinak jsme jedničky. Na skurvení VSD do prdele. How may I serve, Sultan? Mm. As my Sultan wills. As my Sultan wills. Easy, it's a change. Where's the easy one? Orders. As you will. Warming up together, Sultan. Doubt my word. And you condemn yourself to purgatory. Damn it. Venetian Navy. In the Mahoney. Admiring the enemy. Kolik máme lidí? Zkusíme. Yes, Sultan, closing your gate. Withdraw, inshallah, we will survive. Ať mají lepší pocit, ne? Co ne? Cvičíme lodičku. Lodstvo nesmí podceňovat, ne? Jako nevím, co... Co s tebou, chlapče? Je naše diplomatická situace celkem dobrá. No. Jako nebudu někde... To je pro mě moc, moc daleko, jako jo. Se prostě nevyplatí dobít, jako jo. Takže... Stavění... Stavění máme za sebou... No. Tam jsem hodně
počítat, nevím, co se stane. Paper States. Já myslím, že je teď džihad vyhlášený na tohle, ale nejsem si jistý. Tak můžu právě toho generála. Tohle je pak. Abych se vám přiznal, jakoby, ještě jsem říkal, jak jsem říkal na začátku, že jsem atilovaný. Prostě, nevím, medieval, a hlavně módy, no, to mě, ty mě teď hodně baví. Musíš se ještě sračky, a nejvíc ještě k tomu skoro nelegální generál. Master to... Kordová baza. Sylvs. A jakoby celkem jedno, no, ale když to je člověk ví, že je to ekonomická budova. Očka, co jsou nějaký doly. 88. Proč ne? Člověk do nás má chvíli pokoj. Porto. Ajačo. To je spíš Ajačo. Budu Aja... Nějaký. Já nevím, jak se to je slovesky. Ajačo pro mě, jo. Já jsem řekl, že to bude takový rekrutační to, asi na to máme tohle. Štaufeň. Brchnímčina. Já mě zamrazil v zádech. Bolňa. A to mám prostě. Aj. A my tady máme. No, to asi tady je postavený ten nejlepší armor, proč ne? Já je zde zase. Kingdom of France. Vosem, ty jo, což je? Metko. Já se mi líbí, že vojenský sílim. Nevím, kdo mám to odstvo. To co dostalo na prdílku, ne? Combining fleets. March. The mercenary at home. Orders, mighty Sultan. Your orders? I'm great Sultan. Nech čeká to štve. You want us gone? Jako na jednu stranu jsem na to ani tučit nemusel, ale to je děloček. Then do something about it. Mají kněze, že? Ty dvě armády jsou nějak moc nevím, že to jsou prostě... Čtí jízda, mám málo jízdy tady. Jízdy není nikdy dost. Nikdy. English, jo, co já, to jsem měl i máma a nevím, co jsou obchodovatelní, no a jsme merchant, ale
Jak znám AIčko, tak jakmile uvidí, jakmile AI uvidí hráčskýho agenta, tak prostě na něj jakoby obchodníka, tak na něj hnedka to vlítnou. Pochyb... To je nový někde generál. To je takový exploit, nevím, jestli by tady fungovalo, vím, že Legend nějak vysvětloval, že Infidels to kill, Sultan. Se postaví, jako mě, je tady, jít, jo. A třeba, no, nevím, není nic okolí vidět. A, jak to znamená, není, jo. Hele, jo, tady vidíte obilí. Když na to prostě postavíte takový pevnost na tom, ale to můžete poslat víc těch obchodníků. No, tady hele, ví, no. Nevím, to jde tam aspoň někdo. As my sultan wills. Vůbec nechci riskovat, kurva. Orders. How may I serve, Sultan? By your will. Set watch patrols. We rest here. Nothing will escape here, Sultan. Já si jsem to postal na cestě, ale... Myslím, co bude free upkeep tady. Čo? In cities, in city. Bude stačit. Ach jo. Be gone! You are not my leash! Jedno bloku, jako. Nevím, jak jsme na tom s časem, a tohle je Sicílská, tohle je... Jsou Němčouvy. Brně, Německo. Já Německo mám rád, ale bohužel si mají špatný jazyk. Ne? No, podívejme se, kdo pak se přidal do války. Já si napadnem tamhle tím... Čekáme se, dám D. A jo. Jenom popeš. Ne. Vypadá to, že asi to budeme, že se asi dostaneme do Říma, no. Ale my jsme zjistili, jak jsme na tom s časem. Abychom moc nepřetáhli. Akorát bych si to měl prostě. Já bych si to měl psát, kolik začínám. Co to je? To bylo asi benátský lidstvo, ne? Tyjo, to je tragédie. Mě omezili obchod. Asi mě zrovnil rozpočet kompletně. A, sračka. Je vyšší nastavení. Ale co na to jdu? Já už jsem stavěl, že jsem klikne na... Jak to tu děláme tohle? Jako, není to moc velký, ale pak ta rychlost přesunout, to je důležitý. Tohle... Já se teďkom podívám, jak jsme na tom s časem a tak se uvidí, jak budeme pokračovat dál. Koukám, že jsem to opět trefil do té půl hodinky, takže já se s vámi pro tuto epizodu rozloučím. A budu určitě rád za palec nahoru a komentář a odběr. A mějte se krásně a uvidíme se u další epizody. Čau!